protože se věnuji společně s týmem na Ceneji místní agendě 21, to znamená městům, a snažíme se, abychom jim dali všechny podmínky a pomoc k tomu, aby se rozvíjela udržitelně. Bude se věnovat prezentace udržitelným městům. To, co jsem si položila, tu zásadní otázku, než budu mluvit o zkušenostech, o světovém kongresu, jak světová udržitelná města přistupují aktuálně, jak formulují svoje výzvy, tak jsem si položila otázku, jestli chápeme všichni ten pojem udržitelný rozvoj. A možná dopředu na to odpovím, že z té zkušenosti z práce s městy si myslím, že nechápeme. A že to je až zvláštní, protože nebo ne všichni a ne všichni stejně, že pod tím pojmem udržitelný rozvoj, že je to tak široký pojem, že vlastně může být různě vykládán. Možná mi na to trošku tady odpovědělo v rámci přednášky Aničky Paskové to, že je současná ambice perspektivu udržitelného rozvoje začlenit do politik národních, jo, což si myslím, že už vlastně vzhledem k té době, kdy se ten termín používá, tak je to víc než naléhavé a bude to asi něco strašně zásadního, co pomůže tomu chápání. Já jsem si tady jenom, nebudu to probírat, můžete se na to potom podívat, když ty prezentace dostanete. To je kontext, v kterém se třeba nacházejí ty starostové, to je kontext na té národní úrovni, ale dokonce z těch nejvyšších pater politiky, kde zaznívá často jakési popření těch důležitosti toho rozvíjet se udržitelně, popření klimatických změn, zpochybňování různých cest a podobně. To znamená, že potom ten vzorek starostů, vzorek lidí ve městech, to jsou ty stejní lidé, kteří volí politiky, kteří potom vlastně jim dávají takové informace, v kterých se neúplně orientují potom směrem k udržitelnému rozvoji. Tak to jsem tak sebrala dvě stránky. Je zajímavé ještě na kopu v Glasgow. Budeme na ruském plynu nadále závislí nejméně po dobu příštích 20 až 30 let. Žádný jiný způsob neexistuje. A hle, jsme vlastně postaveni před situaci, že bude muset existovat. Takže je vidět, že takováto slova potom možná trošku zbrzdí tu iniciativu, kterou vidíme na úrovni Evropské unie. Pardon. No. Tak uvedla jsem tam dvě věci, které jsou takové zvláštní a ilustrativní. Právě při té rezortní koncepci jedné, já je nebudu tady jmenovat, protože mým cílem není na někoho konkrétního poukazovat, ale proti udržitelnosti nic nemám, já taky třídím odpad. Čili to je tak asi představa toho, co je to ten udržitelný rozvoj. Udržitelný rozvoj je všechno, takže lze najít jakoukoliv položku a nazvat ji jako komplexně udržitelný rozvoj. Od toho se pak odvíjí vlastně úplně nekoncepční přístup. Pozoruhodné je web Svazu města obcí, kde se píše, že udržitelný rozvoj se postupně stává zásadní a nedílnou součástí rozvoje obcí a měst. To je velmi častý a dlouhodobý přístup, že my máme nějaký rozvoj celkový, patrně neudržitelný, ale je radno do něj začlenit jako součást rozvoje udržitelný. S takovouhle vizí nebo koncepcí potom opravdu těžko lze nějak komplexně a systémově přistupovat k tomu rozvoji. Říkám, s kolegy z Ceneje máme tuto zkušenost, která dokonce vzdoruje různým školením a přístupům a snažíme se hledat přístupy nové,
přístup je individuální, je to luxus, ale vlastně jedině tak to funguje. Vlastně ta, město po městu. Takže já se budu strašně těšit na to, až ty národní politiky tu perspektivu přijmou tak, že prostě vyšlou ten poprsek jasný, který budou moct potom, bude moct ta lokální úroveň převzít. Také si možná slibuji, že generační změna způsobí, že nastoupí starostové, kteří už prošli vzděláváním k udržitelnému rozvoji, ekologickým vzděláváním. Přitom samozřejmě čest všem, kteří v minulosti i v době stávající z těch starších generací vlastně byli tahouny toho udržitelného rozvoje a takový samozřejmě jsou. Tady navážu vlastně na Aničku, možná, že se to v něčem překrývá. Ten udržitelný rozvoj je bezbřehé téma. V životě je více takových bezbřehých témat, v kterých se těžko orientuje. A to, co je důležité, je to téma strukturovat a dát mu řád. To znamená, o to se snažíme v místní agendě 21 nějakým způsobem, to potom popíšu, najít společného jmenovatele, sledovat trendy, ne stav, svět není statický, také to tady paní Pasková říkala, je to dynamický proces, to znamená, není možné se zaseknout na tom, co je tady a teď, ale vlastně sledovat průběžně ty trendy. No a to poslední marketing, ano, ale jakkoliv drahá propagační kampaň nezajistí to, co není dobře pochopeno nebo co není nějakým způsobem dohloubky přijato. Bude to jakýsi nátěr. Svět žije marketingovými kampaněmi a asi se bez toho nejde obejít. A samozřejmě nějakým způsobem je potřeba na to také přistoupit, ale určitě to nevyřeší ten problém. Problém nepochopení. Takže udržitelný rozvoj, to je ten prastarý obrázek, že je důležité chápat ten kontext a přijde mi to po zkušenostech, které máme, jedna z nejdůležitějších věcí, protože i financování různých jednotlivých prvků toho udržitelného rozvoje je to strašně důležité, ale často vlastně města přistupují k tomu, že jsou peníze, tak je využijeme nějakým způsobem a někdy to nedopadá úplně dobře. Takže ta udržitelný rozvoj je vlastně perspektiva, kterou se díváme na celý svět a od toho se odvíjí vlastně veškeré konání. A zároveň je to také dobrovolné omezení v zájmu sebezáchovy, onoho nevyhynutí. To znamená, že ze všech možností, které máme ve všech oblastech, ta udržitelnost je vlastně jenom ten střed malý činností, které mají určité parametry. Skoro lepší než ta trojice bublin předchozí původní udržitelného rozvoje se mi líbí na vysvětlení obrázek té koblihy, kdy vlastně udržitelný rozvoj je to zelené mezikruží a je z jedné strany omezeno environmentálními limity, ale z druhé strany sociálními limity. To znamená při té snaze zabránit, jak si těm environmentálním škodám není možné zapomenout na to, že se lidi nesmějí propadat do chudoby, že nesmí být postiženi vyloučením a podobně. Klima není jediný průšvih, to jenom tak na okraj. Vlastně 9 planetárních mezí popisuje, jaké všechny oblasti hrozí vlastně tím lidským aktivitám tak, že přesáhneme ty meze. Toto je takový souhrný už obrázek, že udržitelný rozvoj znamená celostní přístup,
každá součást jeho je nepostradatelná, strašně důležitá, je potřeba je taxativně vyjmenovávat, nicméně funguje to dohromady jenom jako celek. Na kole nebo jakýmkoliv dopravním prostředkem se dostaneme, byť to má mnoho součástek, ale dostaneme se tam jenom, když to všechno je správně dané dohromady. Stejně tak bychom mohli dát jako příklad lidské tělo a celostní medicínu. Tak já jsem se zdržela u toho vlastně, protože to všechno, co říkám, je na základě zkušenosti práce s těmi městy a s tím, že ta bariéra největší pro přijetí toho udržitelného rozvoje je jeho nepochopení. Taxonomie tady byla zmíněna, já jsem si tady udělala jenom takový oslý můstek vlastně pro ten panel, který bude následovat. Taxonomie je snaha, ten udržitelný, je to takový trošku donucovací prostředek, patrně bude účinný, je to finanční nástroj a finanční nástroje jsou mocné, to znamená, budou banky podporovat investice jenom udržitelné a budou nějakým způsobem ty činnosti taxativně vyjmenované. Ale vlastně my uvidíme v tom panelu, že třeba města, která chápou dobře ten udržitelný rozvoj a v té místní agendě 21 jsou na špici, tak nemají problém s taxonomií na úrovni měst, a to proto, že chápou ten systém, oni si to sami odvozují, oni nepotřebují ten katalog, oni to vědí. A mě to tak jako připomíná, že je to jako šprtat se vzorečky anebo porozumět principu. Že rozumím-li principu, tak si odvodím vlastně ty věci, většinu z nich tak, že jsou správně. Takže já už to tady nebudu opakovat, protože Anička to tady prezentovala už předtím. Pro města vlastně taxonomie znamená zásady, v tuto chvíli zásady pro spolupráci s investory. Budou o tom tady mluvit zástupci Frank Boldu a další hosté. Tak a moje část, druhá vlastně té přednášky, se bude týkat Světového kongresu, který se konal fyzicky letos na jaře v Malmö, ale je tam 21 až 22, protože se scházeli ty starostové již rok předtím a hledali, co by mělo být výstupem, jak formulovat výzvy udržitelnosti v současné době. Ty závazky z Malmö starostů, dobrovolné závazky, kteří se k tomu přihlásili, mají 4,5 stránky, ale dali by se shrnout do hlavního poselství nenechávat nikoho stranou. Také už to tady zaznělo, leave no one behind. Takže ta snaha zahrnout všechny, zejména tam potom je na dalších slajdech vidět, že se jedná o migranty, o nově příchozí, o velký problém, nicméně pracovat s nimi tak, aby nikdo nezůstal mimo, protože by si vlastně ta města zadělávala na obrovský další průšvih. Hodnocení rozvoje nad rámec HDP, zaměření na well-being, kvalitu života. A to, proč, z čeho mám radost, vzhledem k místní agendě 21, že to další hlavní poselství je, města potřebují celostní přístup se všemi aspekty udržitelnosti. Čili nepitvá se to do jednotlivých konkrétních věcí. Nemluví se tak o jednotlivostech, to už se předpokládá, že si každý najde, že je financováno a tak dále, ale je kladen veliký důraz právě na tu komplexnost a porozumění tomu v celé té složitosti. Ty závazky z Malmö, jádrem udržitelnosti je sociální rovnost a je to priorita. Bezpečná města,
a pulzující města pro život, práci a úspěch všech obyvatel. To je zaměřeno, vlastně tento odstavec je zaměřen zejména na ty imigranty, absorbování, nejenom absorbování nově příchozích, ale využití jejich talentu, jejich schopnosti a jejich začlenění, nikoliv jejich segregaci. Švédi s tím mají zkušenost, protože byť k ním byli velmi vstřícní, tak tam vznikly segregované lokality, které jim teď přinášejí veliké, veliké problémy. Další závazek, budeme usilovat o environmentally sound human well-being. Já jsem to nepřekládala, protože mně to přijde skoro nepřeložitelné, ale prostě environmentálně zaměřenou kvalitu života prostřednictvím klíčových prvků. Já zase nebudu, tam jsou potom pod těmi jednotlivými puntíky už úplně konkrétní věci, abych taky nabídla nějaké věci, aby to nebyla úplně obecná přednáška. Nicméně budu se teď věnovat těm třem klíčovým prvkům. Opět je zopakováno města, obce pro všechny a to, k čemu se zavazují ti starostové, že vedení měst zajistí rovný přístup k bezpečnosti, ochraně, cenově udržitelným zdrojům a službám. Ať je to bydlení, ať je to stravování, ať je to přístup ke vzdělání a podobně, ke zdravotní péči. To už se potom rozpadá na ty úplně konkrétní věci. Podpora bezpečného a zdravého urbánního prostoru a politik. Prioritou je jak zdraví lidí, tak zdraví planety. Čili stále je na miskách těch vah i to environmentální, i to sociální. A je potřeba to mít stále na paměti. Není možné řešit environmentální otázky tak, že se vytvoří velký sociální problém. Ty konkrétní, už není čas, bylo by to zajímavé věnovat se těm jednotlivým konkrétním bodům, ale ta prezentace bude k dispozici, takže se můžete na ní podívat. A ten třetí klíčový prvek zajištění přeměny na udržitelnou místní ekonomiku, umožňující důstojný život pro všechny. To znamená, budou se tvořit důstojné pracovní příležitosti, tam je pro mladé a pro ženy, takže jsou zřejmě považováni za vlastně ohrožené skupiny, podpora zaměstnanosti a místního podnikání, startupů, sociálně zaměřených podniků a investováním do programu rozvoje dovedností potřebných pro tuto novou transformaci pracovního trhu. To jsou závazky, vlastně shrnutí, k čemu se ti starostové zavazují, spolupracovat se všemi členy komunity, navrhnout indikátory, tak aby mohli měřit, jak se jim to daří, reportovat zlepšení a takovéto leading and learning, povzbuzovat sousední a partnerské samosprávy. To je velmi důležité, když ti výborní, jak si jsou ochotni věnovat svůj čas tomu, aby předávali ty zkušenosti dál. Místní agenda 21, všechny oblasti, to je ten komplexní přístup. Tak, jak vypadá místní agenda 21, současně adepti kategorie B v letošním roce Rožnov pod Radhoštěm, Praha 12, Bory. Adeptem kategorie A letos již po čtvrté Chrudim. Jinak tak konkrétní města tam vidíte. Paní ministrině se sešla se starosty, koordinátory. Paní ministrině podporuje místní agendu 21. Velmi dobře, poměrně dlouho pohovořili. A starostové oceňují zejména expertní podporu a spolupráci, protože vlastně nemohou mít ve všech oblastech ten expertní pohled na věc, takže kterou ministerstvo životního prostředí financuje. Pozvánka na obhajoby, ta pozvánka je na webu ma21.cz, který provozuje Cenia. Budeme rádi, když se alespoň někam přijdete podívat, abyste viděli, o čem vlastně
ta obecná řeč je, protože tam budete mít možnost vidět vlastně zevrubně, jakým způsobem město k tomu udržitelnému rozvoji přistupuje a je možnost se tam i těch místních aktérů ptát. Tak můj oblíbený obrázek změny, co je možné, Soul, rok 2001, takhle se jim to nelíbilo, tak si to udělali takhle. Všechno je možné. No a skončím citátem, který mi Jarmila trošku znechutila, nicméně já jsem ho stejně použila, že uprostřed problému leží příležitost. Zkusme se na to tak všichni dívat a já myslím, že je to lepší, než si zoufat. Děkuju za pozornost.